DVD edice uvádí. Vražedná hra. Víš, co je dneska za den? Dnes máš narozeniny a přinesla jsem ti dárek. Táta se o tom ale nemusí dozvědět, dobrá? Koukni, to jsem dostala, když mi bylo jako tobě. Koukni, co pak to dělá. Uvidíš, jednou budeš mít opravdickou oslavu s kamarády. Budete si hrát a budete se bavit, tak jako to normální chlapci dělají. Nebylo by to báječné? Chlapče, šťastné narozeniny. O 12 let později. Je to divný. Zhasnou a objeví se tu von. Co tu smrdí? Asi on. Brácho? Mluvíš? Vypadá nemocně. Zamkli nás. Co? Jsme zamčený. Proč by to dělali? Mám trochu strach. Co je to za divný konkurs? Spíš, co je to za divný místo na konkurs? Ahoj. Jak se jmenuješ? Nemohl bys nám tady k tomu něco povědět? No tak, mě to říct můžeš. Bude to naše tajemství. Pokud si sedneš, tak můžeš hrát. Pryč půjde ten, kdo zůstane stát. Poslední přežije další den. Hop, vyskočí vlasička. To má být jako co? Hej, ty, krasavče! O čem to tu pro boha meleš? Hej! Hej, dívej se na mě! Mluvím s tebou! Možná, že špatně slyší. Já na to kašlu. Padám odsud. Hej, otevřete! Otevřete dveře! Musíš říct prosím. To mělo být vtipný? Trochu. Tohle vtipkování tě asi rychle přejde, až ti nacpu koule do prdele. Dej si pohov, jo? Nedošlo ti to? My tu nečekáme na konkurs. Tohle je konkurs. O čem to sakra mluvíš? Co pak to nechápete? Lidi, lidi! Vám to nedochází? Ale no tak. Vidíte to místo? To všechno s tím souvisí. Proto jsme tady. Hele, všichni máte tohle, že jo? Jste zván na konkurs na čerta v krabičce. Blá, blá, blá. Tak víte co, vážení? Tohle je ono. Ten konkurs už dávno začal. Nejspíš nás celou dobu natáčejí. He? Asi mají kamery ve zdi. Možná i nahoře. Ahoj, vy tam v televizi. No jo, jasně. Má to logiku. Ne, mně se to nezdá. Žádný kamery není vidět. Já vím, ale o to tu jde. Věřte mi, jsou tu, jasný? A podle mě v tom s nima jede i tenhle. Nejspíš je to pan čert osobně. Je to pravda, čerte? Jo, víš svý. Já vím jen to, že už jsem pod zámkem byl. A takhle to tam vypadalo. Hej! Hnosáku, jestli celou tu pitominu řídíš,
Končím tady, dobrá? Tak zavolej na ty svoje kámoše, ať otevřou dveře. Hej, slyšíš mě? Řekla jsem otevři ty dveře. Hele, uklidni se, blondýno. Nechtěl bys zavřít hubu? Ty mi neříkej, abych zavřel hubu, ty krávo. Hej, hej, od sebe vy dva. Promiňte, má tady někdo z vás uši? Co pak jste neslyšeli, co řekl? Neber ho vážně, je to cvok. A ty snad ne? Řekl takovou říkanku, že poslední přežije. Jsem snad jediná, komu to nahnalo strach? Nejspíš jo. Mohl bys tu, prosím, přestat kouřit? Co pak? Máš s tím problém? Nejsou tu okna. Nejsou tu okna? Ho, páni, ani jsem si nevšiml. Slepice. Hele, Šašku, pro tvou informaci, já jsem byla na střední škole nejlepší a mám stipendium na Simons, jasný? A co umíš ty? To mi řekni ty, Einsteine. Ty budeš asi odborník na blbý žvásty, viď? Mám na to zkoušky. Navíc, já byl na blbý žvásty nejlepší ze třídy. Zahoď to. Hele, nepromluvíme si o tom, co se tu děje. Nemůžeme dělat, že jsme ho neslyšeli. Promiň, já mám dotaz. Jestli se tohle bude vysílat, budou za to prachy? No, jasně. A budou to velký prachy, když nám zaplatí každý od vysílání. Reprízný? Seš v odborech? Dělám v telemarketu. A jestli nejsi v cechu, tak na to zapomeň. Já tam jsem. Tak dostaneš prachy 4x do roka, můj příteli. Jak jsi na tohle přišel? Jsem na filmové fakultě, jasný? Tak se v tom přece jenom trošku vyznám. Tak co budeme dělat? Čekat. Na co? Nejspíš na to, co se stane. Přestaň s tím bubnováním. Leze mi to už na nervy. Co je to? O čem to mluvíš? Ten zvuk. Na tohle... Já kašlu. Ale já ne. Možná se pletu, ale cítím, že mezi náma něco přeskakuje. Co myslíš ty? Jo, tvoje žvásty. Uvidíš, že jsem docela fajn, až mě poznáš. Hochu, tebe jsem poznala za 5 vteřin. Dovolíš? Doslova to tu překypuje láskou, co? Už dávno jsem chtěla do LA. Přísahám, až to skončím. První letadlo je mý. Jsem Will. Cassandra. Až budeš slavná, můžu říct, že jsem tě znal. Ha, to uplyne ještě hodně vody, Ville. Ty seš aspoň v cechu. Já jen natočila pár studentských filmů. Od těchhle. Cech tě nespasí. Před pár lety, když tady natáčel Scorsese, mi dohodili roli. Jenom s jednou větou.
Řekneš jí? Teď se mi zrovna nechce. Nemají ručičku. Cože? Ty hodiny. Nemají ručičku. Jo, taky jsem si všiml. Vidíš ho? Nespustí z nich oči. Kámo, neměl bys nám náhodou něco říct? Mlčí jak zařezanej. Ať už se bude dít cokoliv, hrají v tom nějakou roli ty židle, ne? Vzpomeňte, co řekl. Pokud si sedneš, začni... Počkat, už vím. Pokud si sedneš, tak budeš hrát a pokud nechceš, budeš stát. Tak to přece neřekl. Jsem si tím jistá, jasný. Pak se pleteš, jasný. Řekl to takhle. Pokud si sedneš, tak můžeš hrát. Pryč půjde ten, kdo zůstane stát. Poslední přežije další den. Hop, vyskočí lasička. No vždyť jo, to jsem přece právě řekla. Ne, neřekla. To je fuk. Chybí jedna židle, vidíte? 6 židlí, 7 lidí. No jo. Jak přižidličkovaný. Co to je? To znáš, dětská hra. Židličkovaná. Můj bože, tomu nemůžu uvěřit. Ty opravdu neumíš židličkovanou? Proč? Víte co? Tady náš Einstein má pravdu. Kdo si sedne, bude hrát. 6 židlí na 7 lidí. To sedí. Myslíš, že je to ono? Budeme hrát židličkovanou? Dává to smysl, nezdá se ti? Už tu chybí jen hudba. To je praštěný. Hrála jsem to naposledy tak v 6. Hele, když ze sebe chcete dělat idioty, tak prosím. Ale mě vynechte. Mě taky. No, já už mám plný zuby lidí, co na mě zvou do telefonu 5 dní v týdnu, takže pokud se stanu hvězdou, jsem tady. To je správný. Když je příležitost, tak ji popadni a nenech ji ubít. No, jestli je tohle nějaká show, tak je praštěná. Hele, už máme hudbu, vážení. Kdo pak ví, co je to za písničku? Hop, vyskočí lasička. Cink, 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 to je opravdu... Páni. Čertí. Páni, jo. Takže co budem dělat? Za ní. Celý je to nějaká bizarní kravina. Ani nevím, co mám dělat. Jen choď hezky dokola, vedeš si skvěle. Cítím se tak hloupě. Vypadáš hloupě. Hloupost zvládnu. To je taky to jediný. Víš co? Nejspíš to zkusím taky. Pro svých 15 minut slávy. Myslím, že máme prvního venku, vážení. Polip mi. Kdykoliv. A cokoliv, zlato. Promiň mi, vypadnul jsi. Ty jsi byl? Jo. Páni, docela mi to nahání hrůzu. Snažej se nás vyděsit. To se jim daří. Já myslím, Bile, že čert pro tebe něco má. Takže můžu zůstat? Asi ne.
No. Tak hodně štěstí. Je to jen do televize, že? Jasně. Je už, až to skončí, koupím ti pivo. Jedno mi stačit nebude. Měl smůlu, co? Co bude teď? Počkáme si znovu na hudbu a jdem hrát. Nech mě hádat. Zamčený. Mohla jsem odejít. Proč jsi nešla? Připravila bych se o tu tvoji slavnou větu. Tak jo. Uvědom si ale, že to není film pro vzdělance. Tak řekneš jí nebo ne? Ale jen jednou. Buď trpělivá, nejprve soustředění. Jo, já to chápu. Dobře. Brý ráno, kapitáne. Páni, to bylo silný. Viď? Taky jsem si to myslel, ale Marty byl jinýho názoru, protože mě z toho vystřihl. Slyšel jsi? A co? Zvuky. Ty otevři ty osle, je zamčeno! Zní to jako ten kluk, co vypad. O můj bože, není to krev? Není to krev? Klid! Zachovejte klid. Teplý. Vychutnávaj si nás. Ta nebude pravá. Přesvědčíš se? Jen si dej ty. Připrav se na to, že je to malinovka s pořádnou dávkou barviva. Počkej! Co když měl AIDS? Sakra. Co je to? Asi nula pozitivní. Co? Je to krev. O můj bože. Jsi si jistý? Neblázněte. Je. To nic nedokazuje. Jenže seš úplně blbej, Hollywoode. Je tohle rozumný? Věnuješ mi svou hlavu? Není to vůbec signál. Já to zkoušela. Jsme tu pod zemí. Ty se bojíš? Ne, tak jako ty. Já a bát se? Jseš strachy podělaný. Sakra! Kde je ten zatracený smraďoch?
Hej ty, co se to tu děje? Je to doopravdy nebo ne? Nechtěj mě nasrat, kamaráde. Říkají, že nedokážu zvládat vztek. Proto mě vyhodili i z armády. Takže se tě naposledy zeptám, tak klidně, jak to jenom jde. Co se sakra tady děje? Pokud si sedneš, tak můžeš hrát. Pryč půjde ten, kdo zůstane. Stán! Děláš si blázny, jo? Kámo, vždyť škrtíš hostitele. To se nedělá. Dobrá, to by už stačilo. Neruš mě, sakra! Ježíši, nemohl bys ses uklidnit? Ty zasraný zmetku! No tak, Vile. Když ho škrtíš, nemůže nám nic říct. Jasný? No tak. Pusť ho. Klid, brácho. Všechno je v pohodě. Ne, nic není v pohodě. A nejsem tvůj brácho. Hele, všichni jsou tak trochu nervózní, chápeš? Ty očividně o tom, co se tady děje, něco víš. Takže nám jen řekni, co bysme měli vědět. No? Pokud si sedneš, tak Zabho. Můžeš hrát. Pryč půjde Nechte ten, kdo už zůstane. Toho. Neměli bychom se raději uklidnit a všechno si promyslet? No. O čem tu chceš přemýšlet? Vidíš tu krev? Ten kluk tam vedle je mrtvej. Přece to nevíme jistě. Moment, počkej chvilku. Neříkala jsi předtím náhodou, že Já vím, to... co jsem říkala. Přesto vás teď prosím, abyste si všechno dobře promysleli. Uklidněte se a přemýšlejte trochu, než začnete dělat věci, kterých budeme později litovat. Bravo! Odvedli jste skvělou práci, lidi. To se musí nechat. Fakt jste mě dostali. Máš nějaký problém? Už s tím můžeš, kotě, přestat, jo? Jsem v obraze. Všichni v tom jedete. Chvilku mi to trvalo, pak mi to ale došlo. Byla to bouda od samého začátku. Jdou tam všichni, kromě Adama. A víte co? Strčte si tuhle show do prdele. Pobavili jste se, teď si běžte najít jinýho šaška. Hej! Otevřete dveře! Moment. Chceš říct, že jsme to hráli? Poslyš, kdyby to bylo na mě, všechny bych vás nominoval. Kromě toho mrtvýho kluka. Pomoc! Otevřete mi dveře! O, pomozte mi někdo, prosím! To bylo špatný. Vážně, kámo, bez urážky! Pokud jsi zapomněl, tak teď šlapeš v jeho krvi. To, jasně, ta krev. Co je to, kráva? Prase? Koza? Lama? Hele, blbečku, my nic nehrajem. Jasný? Opravdu. Jsem servírka v pizzerii. Hele, vy mě nenecháte, že? Ubohost. Hej! Už otevřete. Jenom ztrácíš čas. Slyšíte mě tam? Pojďte mi otevřít. Otevřete! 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 Hej! Koukni. Nemám ponětí, o co tady jde, rozumíš? Musím ale na něco kápnout dřív, než spustí ta odrahovačka. A je pro mě těžký se soustředit, když tady mlátíš do dveří jako cok. Tak mi udělej laskavost a sedni si už někam na prdel! Hele, frajere. Nepřekroč hranici. Takhle, frajere. Tomu říkám herectví. Fajn. Už jsme ztratili dost času. Já odtud padám. Půjdu s tebou. Já taky. Máte nějaký plán? Sakra.
Co to je? Nevím. Žádný východ. A co tudy? Už jsem se koukal, je to na uhlí. Tak jo, pojďte, no tak, honem. Vnímáš mě, Hollywoode? Jo. Fajn. Tak jo, známe pravidla. Uděláme to jednoduše. Budeme hrát. Až otevřou dveře, vyrazíme a nakopem prdel každému, kdo nám vleze do cesty. Jestli to bude nějaký vyžraný asistent, tak víte co? Jeho smůla. To je tvůj plán? Jo, je. Kdo jde? Já jo. Kassandra je pravý křídlo. Co budeš ty? Cokoliv řekneš, jsem tak příšerně vyděšená, že nedokážu ani myslet. Levý křídlo. Zadáka máme? Tak jo. Fajn, ale pamatujte, všichni jdou najednou. To platí i na Hollywooda. Slyšíš mě? Slyším jen nějaký blbý keci. Jdeme. Musíme chodit. Promiň, co jsi říkal? Já říkal. Slyšel jsem tě. Hodnej kluk. Bože, ne. Jen klid. Nejsi sama. Všichni se připravte. Jakmile to otevřou, jdem. Zasínají. Vážně, Sherlocku? Pane Bože. Držte se pohromadě. Emily. Ne. Mám sirky. Tak škrtni. Někdo tu je. Škrtni, sakra. Počkej. Zasranej parchant! Dostal ji! Chybí tu židle. Chápete to? Vzal Emilii a ještě židli ve tmě. Byla tu tma jak v ranci. Tak jak je tohle možný? Možná má brýle s nočním viděním. Jak to mám vědět? To je jeho oči. On vidí ve tmě. Ty jsi ho viděl? Povídej, viděl jsi ho? Zeptej se jeho. Dáme se tebe. Hej, ty! Nech ho na pokoji. Nevidíš, že je v šoku? Musí teď zůstat pár minut v klidu. Jsi snad doktor? Ne, ale můj táta byl. Já dělám sestru. To je vážně skvělý. Je to čím dál tím lepší. Hej. Dovolíš? Díky. Nic proti tobě. Mně je takhle sympatičtější. Co na to říkáš? Že jsem měl zůstat v posteli. Co abychom vymysleli, jak odtud? Plán A byl naprostý fiasko. Máš plán B?
Chvíli vydrž, jestli mám plán B. Jsme tady zamčený a vraždí cvok, který ho nevidíme, ale který vidí nás. Ve tmě. No, říkal jsem ti, že má asi nějakou pěkně ostrou zbraň, zatímco my hovno. Mám nějaký plán B? Ne. Asi za 8 minut to začne znovu. Když to poprvé spustilo, byla celá. Pak znovu za 10 minut. Bude to asi vzorec. Hop, vyskočí lasička. Každých 10 minut. Za 10:30. Myslím si to. Jedno mi není jasný. Jak se dozvěděl, co chystáme? Musel to vědět, když zhasnul. Určitě to věděl. 7 minut. Tohle nepomáhá. Jasný. Co hledáš? Já nevím. Možná mikrofon. Nic. Tak jo, holky, svlíkněte trika. Někdo z nás bude napíchnutý. Děláš si srandu? Vypadám snad na to. Taky si myslíš, že my ostatní to jen hrajem? Hele, nevím, co si mám myslet a nikomu věřit. Zkouším všechny možnosti, to je vše. Ty taky. Nebudu se kvůli tobě svlíkat. Hele, sestro, já se ti můžu na ty tvoje malý koze vykašlat. Buď se svlíkneš, nebo to udělám sám. Dělej. Jsi spokojený? Viděl jsem lepší. Hollywood je čistý. Nechápu to. Jak nás slyšel? Tenhle to určitě ví. Ale proč nám nic neřekne? Nemůžeš k tomu nic říct? Nic, co by nám trochu pomohlo? Mluvíš jako do zdi, holka. Víš, proč jsme tady, že ano? Ty znáš důvod. Chceš znát důvod? Díky tomuhle. Pozvali nás sem, vzpomínáš? Já jsem to dostal poštou. Stejně jako ty. A přijel jsem na uvedenou adresu. Tak jako ty. A sledoval jsem šipky až sem. Tak jako ty. A proč zrovna my? Proč ty? Proč já? Proč jsi k tomu vybral zrovna nás? Vždyť je to jedno. Jsme až po krk v téhle sračce a voda stoupá. Tak se přestaň ptát proč. A začni se ptát jak. Jakože, jak se odtud sakra dostanem? Jak? To bych taky rád věděl. Někdo nás přece bude hledat, ne? Třeba nás hledají. To nám fakt pomůže. Jestli je tohle doopravdy, jsme do hodiny mrtví. Kromě jednoho. Jo, já zapomněl. Díky ti bože za ty dary. 6 pohřešovaných. Hele, už je tady a mluví. Co jsi to říkal? 6 pohřešovaných.
Šest pohřešovaných. Hej, Hollywoode! Když jsi mlčel, měli jsme tě radši. Ne, počkej. Nech ho mluvit. Šest se pohřešoval. Teď je řada na nás. O čem ten blbeček mluví? Já vím, o čem mluví. No jo? A povíš to i nám? Loni se pohřešovalo 6 mladých lidí. Byli v našem věku a z různých měst v tomhle kraji. O můj bože, to je pravda. A bylo to v tu samou dobu. Zkus ten samý den. Nikdy jsem o tom neslyšel. Bylo to ve všech zprávách. Na zprávy nekoukám. Jsou deprimující. Bude to horší. Moje sestra zná jednu holku z Amherstu a tehdy zmizel i její přítel. Říkala Maggie, že to vůbec nebyl ten typ, který se jenom tak vypaří. Nechápu to. Na nic nepřišli. Kdy se to přesně stalo? Loni v létě. Bylo to první týden v září. Vím to, protože se ztratili týden po tom, co mi umřel táta. To muselo být 2. září? Možná 3. Kolikátýho je? Bude to na tý pozvánce. 2. září. Vrátil se někdo z nich domů? Takže je to jasný. Jestli je to, co říkáte, pravda, tiká nám čas. A to doslova a do písmene. Já, mě je zle. Není nutný panikařit, uklidni se. Musíme se soustředit. Vymyslet, jak z toho ven. Řekl jsi to sám. My to nezastavíme, všichni tady umřeme. Kromě jednoho, pokud ti to pomůže. Hele, umírání se nekoná. Jen přes moji mrtvolu. Jen buďte chvilku zticha, ať můžu přemýšlet. Svatá Maria, Matko Boží, Pán s tebou, požehnaná si mezi ženami. Hej, sestro! Nikdo to nevzdává. Nechej si to pro sebe. Tak jo, hejzle. Jdem do 2. kola. Jestli mi neřekneš, co chci vědět, nepomůže ti ani Matka Teresa a všichni svatí. Nech ho na pokoji. On nic neudělal. Taky nám nic neřekl. Ale to se změní. Přísahám, že jo? Hele, jestli s ním chceš mluvit, mluv. Ale ubližováním nikomu nepomůžeš. Poslyš, jdi mi z cesty, mohlo by se ti něco stát. Tak to se mi nejspíš stane. Protože se nehnu z místa. Fajn. Ježiši, Vile! Rád biješ holky? Když si o to koledujou. A teď mi uhni z cesty! Ne. Dovol, abych ti to vysvětlil. Ten zmetek, který ho chráníš, ví něco, co chci vědět. Něco, co ti může zachránit život. Tím, že ho chráníš, ohrožuješ všechny v téhle místnosti. Včetně mě! Ať to s ním vyřídí. To nepřipustím. A... Mohl bych ti klidně zlomit vás. Už jsem zabil. A jsem třída. Věřila bys tomu? Jo. Vykašli se na ty kraviny a pust mě na něj. Ne. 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 A... Pak je mi tě líto. Ha? Tohle jsi chtěl, ty sráči. Ha? Ta holka ani neví, jak se jmenuješ. Neví, jak se jmenuješ a chce pro tebe umřít. Nemáš, co bys nám k tomu řekl. Tak co? Vile, to je šílený. Co? Tohle? Ne, to není šílený. Ale tohle. To je šílený. Za mě přivítáš mé hosty. Sám se této role zhostíš. Zkaž mi ale překvapení, tvá rodina už není. Sám je zahubíš.
Vida, jak ses najednou rozpovídal. Ten tě ale musí mít rád, sestro. Nebylo to snadný. Riskuje život své rodiny, aby zachránil ten tvůj. Já to nechápu. Ten, co přivedl nás, jsem přivedl i jeho. Dal mu stručný instrukce. Pověs jim pravidla hry, ale nic víc, jinak ti podříznu rodinu. Mamku, taťku, malýho Týmíka. Nemám pravdu. Ach jo, sakra. To je všechno? Divím se, že vůbec něco řekl. Já bych mlčel. Věříš mu? Už nic neřekne. Můžeme ho vynechat. Jednu pro odsouzence, jestli ti to nevadí. Klidně si dej. Třeba dostaneš rakovinu a umřeš. Kéž by. Co to říkal o tom, zkaž mi překvapení? Jaký překvapení? Vím já. Osobně jsem překvapený až. Ty ne? Možná už to proběhlo. Možná to přijde. Víš, mě už tu nemůže nic překvapit. Pokud má ale ještě něco... do háje. Hej! Tak se předveď! Předveď se, ty zasraný magore! Slyšíš mě? Rozumíš, co říkám? Ha? Tak překvapíš nás! Ale já ti předtím rozbiju hubu! Vyřídím si to s ním. Přijde to každou chvíli. Nechci mít pravdu. Pojď, musíš vstát. Musíš chodit. Vstávej, říkám ti. Vstávej a choď! Nech ho být. Už na tom nesejde. Židlí bude dost. Co to děláš? Hlavně si zaber židli, až přijde čas. O mě se nestarej. Neblázni, Vile. Nedělej to. To tak. Pochoduj.
Ještě jedna věc. Jen mezi náma. Nikoho jsem nezabil. Ale teď bys s tím mohl začít. Co říkáš? Vile, Bůh tě provází. Hned je mi líp. Držte se, lidi. Někomu teď nakopu prdel. Vile! Zvládne to? Když ne on, potom nikdo. Co tvůj krk? V pořádku. Co to děláš? Možná to pochopím, pokud něco najdu. Pochopíš co? Cokoliv. Ta je tvoje? Můžu se kouknout? Posluš si. Chci jeho peněženku. Hej, ty slepičí mozečku. Řekla, že jí máš dát svou peněženku. Proč se tak namáháš? Jak to říkal Will, důležitý je něco udělat s tím, co víme. Třeba je důležitější to, co nevíme. Emilia Richardson, Oakland Avenue 49, Waldham. Ta šla jako druhá. Už by měl být zpátky. Objevíme, že se sem už nevrátí. Jiný města, jiný profese, jiný životy. Je tady něco, co mi uniká? Hele, kouknu se ti do kapes, dobrá? Něco mám? Co je to? Nathaniel Silva, Cobin Road 352, Arlington. Ahoj, Nathanieli. Je mi povědomí. Neznáme se? Jako bych nic neřekla. Jsi si jistá? Pokračuj. Na pár vizitkách je adresa v Newtonu. No a? Tam jsem chodila na střední. A tady je znovu. Carlsonův autoservice Main Street. Tam mámě opravují auto. Tohle přece nemůže být náhoda. Ani ne za 30 minut už bude jedna z nás dvou mrtvá. Je teď opravdu důležitý, kam jezdí rodiče do servisu. Jo, možná. Připadal ti povědomí. Podívej se znovu. Proč tohle děláš? Protože se pokouším soustředit na něco jiného, než na ty hodiny, abych nescvokla, jasný? Takže se prosím, podívej znovu. Někoho mi připomíná to, jo, jen nemůžu ho zařadit. Bez vousů byl fešák. Je pěkná. Tvoje dívka? Pokračuj. Neznáš někoho z nich? Počkej. Hej, neznáš někoho z nich? Co třeba tenhle? Pokus se soustředit. Co tahle? Tenhle?
jsi na hovno, víš to? Hele, co jsem našla? Patří k jinému zámku. Slyší mě někdo? Slyšíte mě? Pomoc! Potřebujeme pomoc! Haló! Nech toho! Musíme být tak tři patra pod zemí. Je to jako hrob. A my nakráčeli rovnou do něj. Není to zvláštní? Zrovna teď lidi tam venku prožívají svoje životy. A my jsme tady, možná jen pár metrů od nich a snažíme se přežít. Život je občas absurdní. O tom není pochyb. Chceš se pobavit? Do smíchu mi ale není. Ta pozvánka na ten konkurs, ta, co vám přišla poštou, byla na mýho spolubydlícího. Teď tu měl být on. Já ji totiž otevřela a šla místo něho. To má ale Richie za spolubydlící parádní mrchu, že jo? A jak jsem dopadla? Tomu se říká osud, viď? Vzhledem k okolnostem bych řekla, že jsi mu prokázala velkou laskavost. Jestli mi chceš zvednout náladu, tak to nefunguje. Poslyš, jak se jmenuje? Kdo? Spolubydlící. Alvarez. Richie Alvarez. Znáš ho? Ne. Ovšem on ho zná. Ale pak nezná tebe, že? Tebe nepozval. To jsem celá já. Zásadně chodím jako nezvaný host. Třeba budu mít štěstí a vyhodí mě. Židličkovaná. Ta se přece hraje na dětských oslavách, pokud vím. Jo. A co? Jsme tady přesně rok ode dne, co těch šest zmizelo. Proč rok? Proč tohle datum? To nevím. Třeba nějaké výročí? Nebo narozeniny? Tak o tohle jde. Do prdele. To je pěkně ujetý. Ty máš narozeniny, že? A pozval jsi nás. Za chvíli to začne. Co budem dělat? Co když nebudeme hrát? Pokud nehraješ, tak neprohraješ. Když nikdo neprohraje, nikdo neumře. To myslíš vážně? Já vím, že to zní nejspíš trochu naivně. Mluvíme ale o dětské hře.
Mohl by mít pořád dětskou mysl. Ty myslíš, že ta mysl, která tohle vymyslela, nás nechá, ať si pozbíráme svých 5 švestek a jdeme domů? Hele, jestli je to šance, jo. To je vážně skvělý. Nedivím se, že jsi byla nejlepší ve třídě. Hej, ťuky ťuk, slyšíš mě tam? My už nehrajem. Nevadí ti to? My chceme jít domů. Nedělám si legraci. A já se nesměju. Vymyslíš nějakou příšernou kravinu a chceš, abych na ní vsadila svůj život? To promiň, ale to chceš moc. Když budu hrát, mám šanci, že přežiju. Ty tomuhle vážně věříš? A co mi zbývá? Nemám nic než naději, nikdo z nás nemá víc. Mimochodem, to, co chceš, je všechno nebo nic. Je mi líto, ale nebudu riskovat svůj krk pro lidi, kterým nemůžu věřit. Co se týká mě, jedem tu každý na svý vlastní triko. Už je to tady. O ne, na to zapomeň, ty zbabělče. Zvedni se! Vstaň! Zvedni se z toho svého zadku! A začni chodit. Blondiáku. Tady! Tolik jsi si přál! Tak si vem! Vem si! Vem si! Adame! Já dovnitř nepůjdu! O bože, jde dovnitř! Ať sem prosím nechodí, musíš tam jít! Odmítám hrát! Ať sem dovnitř nechodí, ty musíš za ní. Není to doopravdy, není to doopravdy, není to doopravdy, není to doopravdy, ne, já už nehrám. A zůstali jsme tři. Ježiši, je to jako noční můra. Probuďte mě někdo. Když jsem mívala ošklivý sny, máma mi vždycky zpívala. Říkala, že je zažene ta písnička pryč. Kéž by mi teď zaspívala. To snad ne. Tohle bys jí asi nepřála. Nevím, co teď bude dělat. Bylo to pro ní těžký, už když umřel táta. Ale hej, to nesmíš. Ještě jsi živá. Jak ti říkají? Lin. Tak jo, Lin. Poslouchej mě. Musíme být silný, ať se děje cokoliv. Nepůjdem tam jako ovce na jatka. Už kdysi dávno jsem se rozhodla, že kdyby mi chtěl nějaký parchant ublížit,
Budu se rvát. Budu bojovat vším, co se mi dostane do ruky. Tohle bude naše šance. Je to jasný? Budem bojovat. Nemůžeš bojovat s tím, co nevidíš. Ty jsi hlavička. Ty něco vymyslíš. Prosím, neházej to na mou hlavu. Ještě před chvílí jsi chtěla, abych ti věřila. Věřím ti, je to jasný. Zapni svůj super mozek, holka. A pokus se na něco přijít. Přijď na to ale opravdu rychle. Můžeme to nějak využít? Máš už něco? Vymýšlej dál. Tohle je zvláštní. Co? Víš, nejsem si tím úplně jistá. Jasný. Pamatuju si ale na kluka, co u nás byl párkrát s mým bývalým. Myslím, že byl ve druhém ročníku. To bude on. Nathaniel Silva. Hej, znal jsi Jareda Kaufa? O můj bože, to jméno znám. Byl starší, ale chodil se mnou na střední. Vysoký a měl černý obroučky na brýlích. Jo, to je Jared. Kamarád Richieho, tak jsme se poznali. Vidíš? Souvislost. Souvislost znamená nějaký důvod nebo nějakou jeho metodu. Potřebovala bych víc času. Víc ho není. A co ten mladík, co zmizel? Přítel kamarádky tvý sestry. Pamatuješ, jak se jmenoval? Muselo to být ve všech novinách. Nepamatuju se. A nevíš její jméno? Tý kamarádky? To bylo zvláštní. Clarissa. Ne, to není ono. Charissa. Ano, to je ono. A příjmení víš? Příjmení si už nepamatuju. Poslyš. Ty souvislosti, o kterých mluvíš, věřím, že je to pravda. Jasný, opravdu věřím. Neměli bychom se teď ale víc soustředit na něco mnohem důležitějšího. Jako je život. Neber si to osobně. Ráda bych tohle vyřešila. My ale potřebujeme ten plán. Musíme ho dostat dovnitř. Když dovnitř, bude uvnitř. Věř mi, ráda bych, aby to šlo jinak. Děsí mě, že sem přijde a... Já vím. Mně taky. Jaký máš plán? Ne, počkej. Pošeptej mi to. Když zhasne světlo, vezmeš tu lopatu a počkáš vedle dveří. Až se dveře otevřou, tak já zapálím sirku, abys na něho viděla a ty ho lopatou praštíš po hlavě. To je ten plán? To je on. Horší plán jsem v životě neslyšela. Předpokládáš, že to vyjde? Jestli máš lepší nápad, tak já rozhodně nebudu zklamaná. Je parádní. Je skvělý. Co bude s ním? Jemu nevěřím. Chápu.
Chápeš, že ten, kdo bude stát, má problém? Jestli to nevyjde, jeden z nás v místnosti umře. To by to nejspíš mělo vyjít, že? Co to děláš? Hledám něco, co jsem ztratila. Počkat. Vždyť je mám v kapse. Dva malý dárečky pro našeho oslavence. Naseru ti! Měřím si vzdálenost, abych v té tmě nenarazila hlavou do zdi. Pamatuj, můžou nás sledovat. A je to, zdá se. Teď budeme čekat? Budem čekat. Víš co? Skoro jsem to sem nestihla. Musela jsem utíkat, abych chytla autobus. To normálně nedělám. Možná by stačily 2 vteřiny a byl by mi ujel. 2 vteřiny. Nechat ho ujet, tak... Nechat, nenechat. Přivedl nás osud. Ne. Tvůj autobus. Sama ses rozhodla ho doběhnout. Stejně jako já otevřít dopis pro Richieho. Ale na tom nesejde. Osud nebo volba. Dostalo nás to sem. A teď jsme tady. A musíme se s tím nějak vypořádat. Co s náma bude zítra? Kde budeme zítra? Věříš v Boha, Cassandro? Nezačínej s tímhle. Věříš? Já nevím. Už velmi dlouho nevěřím vůbec na nic. Ale podle mě se neřiď. Můžeš věřit za nás obě, ano? Já věřím tobě. Jsi silnější než já. No, já... jsem silnější, ty chytřejší. To jsme docela dobrá dvojka, co říkáš? Všechno dobře dopadne. My to zvládneme, Lin. Uvidíš. Já mám strach. Pamatuješ si tu píseň? Máma ti ji zpívala, když zaháněla tvý ošklivý sny. Potřebovala bych jeden zahnat. Zaspívej mi. Hezky už spinkej, mé děťátko. Maminka ti koupí ptáčátko. A až domů přijde tvůj tatínek, přinese ti z pouti prstýnek. A když uletí ti to ptáčátko, maminka ti koupí malé zrcátko. K zrcátku ti donese i pendličku. Tak pojď. Vstávej. Musíme to udělat. Sedni si. Čím dřív si sedneš, tím dřív odtud vypadnem.
Sedni si. Co je s tebou? Ztratil jsi řeč? Víš, jak se jmenuju, sráči? Ha? Můžeš se jít vyspat. Když nezavoláš, nikam nepůjdu. Chceš mě? Pojď si pro mě. Blbej cvoku. To by ho mělo naštvat. Jo, je to tady. Přijde. Mám hrozný strach. Já vím. Jsem s tebou. Nepůjdeme jako ovce, viď? Nepůjdeme jako ovce. Vím. Já ti taky věřím. Tak do toho. Je tady. Rozsviť! O bože, spadlo mi to, třesou se mi ruce. O bože! Hezky už spínkej, mé děťátko. Maminka ti koupí ptáčátko. A až domů přijede tvůj tatínek. Přinese ti z pouti prstýnek. A když uletí ti to ptáčátko, maminka ti koupí malé zrcátko. K zrcátku ti donese i pentličku. A na hraní zase malou kozičku. Kozička se do vozíku zapřáhne. Do města tě na polštářku potáhne. Jak když se ten vozík někde převrátí. Je mi to líto, Kassandro. Je mi to tak líto. Ty hnuslej bastarde. Ty hnuslej bastarde. Proč tohle děláš? Proč tohle děláš? Proč jsi nic neudělal z metku? Proč jsi nám nepomohl? Nic jiného nikdo nechtěl. Nic.
Netanielovi s láskou Charissa. Nechtěla jsem tě uhodit. Nemůžeš za to. Promiň. Za pár minut bude jeden z nás mrtvý. Jako všichni ostatní. Uvědomuješ si to, Netanieli. Třeba už nebudeš. Nebo nebudu já. A nemůžu to zastavit. Protože tohle se zastavit nedá. A mě to zabíjí. Já nenávidím to a chci to zastavit. Jak to můžu zastavit? Jak to můžu? Zastav se! Nikdy se to nezastaví, že ne? Tohle nikdy neskončí. Poslední přežije.
O rok později. Hezky uspínkej, mé děťátko. Maminka ti koupí ptáča. Hráli v českém znění Dagmar Čárová, Bohumil Švarc mladší, Michal Holán, Klára Jandová, Filip Švarc, Michal Michálek, Tereza Bebarová, Filip Jančík a Lucie Vondráčková. Producent Petr Křivánek, Filmpark SRO. Českou verzi připravili. Překlad Kateřina Cardová. Zvuk Pavel Špatný. Vedoucí výroby Hana Všolková. Produkce Stanislav Všolek. Úprava a režie Gustav Bubník. Českou verzi pro DVD edici vyrobilo AV Studio Praha.